Čau, jsem Siki. Čau, jsem Dani. Vítejte u Fantasy, kde rozebereme první nabídky tradeů pro náš tým. A dáme ještě jedno představení, aby to bylo fair. Čau, jsem Dani. Čau, jsem Dani. Jdem na to. Toto video natáčíme potom, že po draftu se naši protihráči rozhodli nám udělat několik nabídek na trady, tak je chceme okomentovat, protože všichni měli hlavu a patu a byli docela zajímaví. A zároveň jsme takhle chtěli udělat typ videí, který teďka budeme vydávat pohledně naší fantasy ligy, aby jsme ji drželi prostě v provozu a aby byla co nejzajímavější. Každopádně dostali jsme dvě nabídky na stejného hráče, na Ryana Pulocka. První byl od týmu Erupting Dragons, který nám nabízí Tomase Chabota. Jo. Tomase Chabota, no. Tomase Chabota. Máme tady poznámku, chcete Chabota a já hity. Ne. Jako na první pohled tam je hnedka hrozně těch minus 18. No tak je to jako minulá sezóna, teďka když se podíváme na tu aktuální, tak proto hlavně Tomase Chabota hraje jedna jako nevýhoda, že on pravděpodobně stejně jako Pulock bude sice na první přesilovce, ale Ottawa je prostě daleko slabší tým než Islanders. To prostě hraje jako velkou roli. I přesto, že Tomas Chabot, jako ten může mít víc bodů, Tomas Chabot. To si myslím, že je klidně jako reálný a pravděpodobný. Když se koukneme na tu sezónu vlastně 2018-2019, tak tady je vidět, že Tomas Chabot měl 55 bodů a opravdu do ligy vlítnul jako uragán, protože to byla fantastická fantasy sezóna v jeho podání, tam měl všechno, vlastně i těch hitů byl dostatek, prostě 70 hitů, to není vůbec špatný, blokuje velmi dobře. Ale Ryan Pulock se vybudoval v Islanders docela komplexního backa a hodně mu pomáhá to, že Islanders jsou na tom velmi dobře defenzivně, takže ta plus minus kategorie vlastně Pulocka netrápí na rozdíl od Chabota. Jako situace by byla jiná, kámo, ve chvíli, kdyby zase na první přesilovce dostala šanci ten blázen Nick Leddy. Tak význam Pulocka klesne. No to jo, ale to už se nestane. No věřím. Jako vždycky nějakým způsobem objevil. No to je pravda. Vždycky, jak to, že hraje ten Leddy? Hraje Nick Leddy, ty vole. Nonsense. No a Ryan Pulock už playoff byl na první přesilovce, dal pár golíků, jako myslím si, že první přesa je Pulocková, no. Takže si myslím, že tohle by se nám moc nevyplatilo. Ale není to špatný nápad, jako vzhledem ve chvíli, ale jako je to těžký dávat před sezónou ten trade. Koukneme se. Vzhledem k tomu, že kdyby třeba po 20 zápasech ten Pulock byl fakt mimo, tak to dává smysl. Kdyby třeba ty si tak, že jo, v těch hitech, který ty vlastně v tuhle tu chvíli hledáš, což je... Se kouknem. My jsme brali Ryana Pulocka v 7. kole. Hele, už se tady změnilo jméno na Florida. Florida Marlins. Florida. Florida Marlins, zajímavý. Jaký je znamený. Kdo se změnil takhle? No, tak to si nepamatuju všechno. Tam bylo nějaký jméno. Už je nevím. Nebyl to Michal? Ne. Tak se kouknem. Potom za chviličku se kouknem. Ale chtěl jsem se kouknout na pořadí na draftu. Tak vlastně tady Tomáš Chabot byl draftovaný ve 12. kole ze 124. pozice a my jsme Pulocka brali v 10. kole ze 103. pozice. Takže pokud hele chceš Chabota za Tonyho DeAngela, tak tam si myslím, že bychom na to kejbli. Co? Pokud chceš se zbavit Pulocka, tak my bychom ti dali Tonyho DeAngela. No zbavit, tak jako nechce zbavit Pulocka, teda Chabota, že jo. On vlastně chce posílit na hitech. Chce posílit na hitech, což jako Anthony DeAngelo docela taky zvládne. No. No nezvládne, sorry, to jsem se přehlíd tam, jak si s tím doskroloval. Jste teďka jako trošku stříkal voňavkou. No, tak to Tony DeAngelo vidí v tom případě asi moc. Uvidíme asi, počkáme, no, počkáme. Hele, jedna ze základních, jako kvalitních vlastností dobrýho manažera je trpělivost. Trpělivost a vytáhnout tu nabídku na tu výměnu v dobrý čas. Timing je základní. No a abych šel k druhý nabídce, která teďka přišla, tak to byl taky Ryan Pulock, byl z naší strany žádaný a z druhé strany přišel nabídka na Zacharyho Werenskyho. Tu už prohlídku už si tady bohužel nezobrazíme, protože byla stažena. Hegy ji stáhnul. Hegy ji stáhnul, mě by zajímalo proč. Zase, když se Hegy, koukneme... nejnávěj do komentářů, proč si stáhnul tuto nabídku. Zase, když se koukneme do výsledků draftu, tak tady najdu hnedka Werenskyho. Desátý kolo. Sorry, musíme se omluvit, nebyl to Hegy, ale Harry Clowns tým. Harry Clowns, jasně. Harry Clowns. Harry Clowns, desátý kolo. A... Pátý kolo. Pátý kolo. Pátý kolo, desátý výběr. No.
Tak to asi chápu, proč to bylo stažený. Rozmyslel jsi to asi. Jako vyloženě nechceš brát v pátém kole někoho. Na druhou stranu, jako furt jsme u toho, že Pulok je daleko komplexnější obránce. To ano. Na, pro tu hru, že tak jo. Tak si tady schválně, jako my tu nabídku můžeme já si ani neumím, no. My tu nabídku můžeme zreplikovat. A můžeme si jako kouknout vyloženě na to porovnání, což je jako dobrý pro to, když si hodnotíte nějaký trade, vyloženě si ty hráče takhle jako předpřipravit. Tam můžu dát evaluate, že jo, rovnou, nemusíš to jakoby takhle to. Můžu i tady, no, tak předpřipravit do toho tradu ještě předtím, než to nabídnete a vyloženě si tady porovnat, že si můžete překliknout i na různý statistiky, můžete se kouknout na to, jak je vlastně projektujou do té nové sezóny. A jako vidíme, že za Kvadransky 20 gólů z pozice obránce. Neskutečně. To je neskutečné. To je prostě nejlepší v lize, no. To je nejlepší v lize, ale asi z naší strany úplně Columbusu nevěříme do letošní sezóny tolik, jako věříme Islanders. No, nevěříme Columbusu, ale já Jonesovi a Verenskýmu věříš. To jsou stálice. Jo. Tam jde o to, že zase jsme u toho, že prostě to je jedna z zásadních chyb, kterou jsme dělali podle mě oba na začátku. Že ty máš tendenci logicky, jakožto fanoušek, dávat větší podíl nebo větší pozornost gólu nebo asistencím. Jenže to je prostě jedna kategorie, takhle se to musíš dívat, je to jedna kategorie, stejně jako třeba bloky. A ten jejich význam je úplně stejný v rámci té ligy. Tudíž když Ryan Pulock nemá 20 gólů, ale třeba jenom 8, ale má 170 nebo 180 hitů, zatímco Verenských má, já nevím, 40, to je prostě obrovský rozdíl, obrovský rozdíl. A musíš se na to koukat vlastně komplexním okem, no. Tady vlastně vidíte tu tabulku, která určuje pořadí, tady protože liga začíná až vlastně ve středu večer, tak tady jsme na tom všichni stejně, na stejný začáteční rovině samozřejmě. Ale tady vidíte přesně, jak to vypadá, no, jak jsi říkal, že góly mají stejnou váhu jako například bloky, tak to je pravda, protože tady vyloženě se fakt udělá jako žebříček v gólech podle toho, jak si každý vede a v blocích podle toho, jak si každý vede. A není to tak, jako že by ty góly měly větší váhu než bloky. Samozřejmě těch gólů obecně bude padat míň, takže je lepší, jako je hůř se nahradí 50 gólů než 100 bloků. To je samozřejmě jasný, ale je to tak, že vždycky góly soupeře jenom s gólama. A není to tak, že góly jsou víc než bloky, hity a plus minus. A mě ve chvíli ten styl té ligy je kouzelný v tom, že ve chvíli, kdy se soustředíte opravdu jenom na góly, ale totálně kašlete na bloky, tak jste furt průměrnej. Prostě úplně sám to jako vyrovná, že jo, tam, že tady jste nejlepší, tady nejhorší. Prostě musí tady v tom rozpoložení musíte dát pozor na komplexnost celého toho týmu. To je opravdu jako absolutní základ, proto jsme to i dali, protože to takový víc manažerský nám to přijde. Přesně tak. Ještě nám tam přišla úplně na začátku ještě jedna nabídka. To byla nabídka na golmana. Někdo nám chtěl vyloupit Robina Lehnera. Robina, je to tak. Když se kouknu, kdo to byl, nepamatuješ si? To byl Vauvue, podle mě. Tady, mám ho. Ne. Robin Lehner nebo NBA Shop, The Mighty Max. The Mighty Max. The Mighty Max nám chtěl dát Bena Bishopa. Jako tady ta nabídka je úplně ofenzivní. Je třeba říct, no má na tvrdo, no. Jako prostě není potřeba, to je nabídka, která vlastně urazí toho člověka. To když jsem říkal potom Danu, hele, přišla nám tam nabídka. Tak jeden napsal, z těla srandu, ne? A to jsem to ještě řekl slušně. Proč nás to takhle urazilo? Tak tady očernil, víš co, mě jakoby, že tady očernil. Co jsi řekl ty, kámo? No jasně, no. Co jsi řekl ty, kámo? Dělej, co jsi řekl ty, když ta nabídka přišla? Jsi se nepasral. Protože Ben Bishop se vrátí do sestavy až někdy v březnu nebo v dubnu. To už bude skoro polize, kámo. Ne, to nebyl dobrý návrh, no. Proč nás chceš takhle jakoby oškubat? Jako okrást icing, to se ještě nikomu ve historii nepovedlo. Je pravda. Jsou někteří, co to zkoušeli, ale... Nepovedlo se ještě. Je třeba říct, že jasně, za normální okolností se o tom dá uvažovat. Vzhledem ke zdravotnímu stavu Bena Bishopa to prostě není jako real, no. Jako normálně, kdyby Bishop zdravý, tak si možná klidně... Ale já to na jednu stranu chápu, že když se na to podíváme, tak... Mighty Max? Ano, Mighty Max se nebojí dát jakoby šanci zraněným hráčům. Je to pravda, no. Jako Tyler Seguin, Vlad Tarasenko... Johnny Taves a Ben Bishop. John Taves a Ben Bishop, jako...
Pokud by se tyhle ty hráči vrátili, zdraví, tak to může ještě hodně zamíchat kartama. Jednoznačně. A hodně týmu, na druhou stranu pozor, není to špatná strategie. Hodně týmu na to spolíhá a často se to vyplácí, že ten hráč třeba uzdraví o 3 týdny dřív a je to absolutní game changer v té lize, takže já to vůbec to nehaním tady tu strategii. Haním ten nabídku toho tradu, no. To ne. Jako my to tvoji strategii chápeme, ale necpinám. Jako chápem, ale jasně. Berem, ne, samozřejmě, tady je rivalita, jo, takže. A my ve srandě, jako, ale je samozřejmě jasný, že tuto tu ligu hodně pomůže vyhrát to, když někoho okradeš. To je jasný. I my se o to budeme snažit. I my nějaký ty trady budeme dát tak, aby jsme trošičku, jakoby, jo, získali tu výhodu. Ale tohle bylo moc. Možná do příštího dílu bychom si mohli připravit vždycky nějakou, jakoby, tradeovou nabídku. Určitě bychom si mohli udělat nějaký trady. Teďka tady nebudeme vymýšlet žádnou, jakoby, spatníku, protože spatníku. No, spatníku. Jako napětníku nebudeme žádnou vymýšlet, protože bychom se mohli dopustit nějaký chybky a to jako není záhodno, protože my jsme samozřejmě nadraftovali velmi dobře, takže není potřeba uchylovat se k unáhleným rozhodnutím. No a potom poslední věc, kterou jsme chtěli okomentovat, je to, že nám tam bliklo day-to-day označení u Viktora Arvidsna. To znamená, že jsme si ho dali na Year Plus, to když vlastně tady učíme o tom fantasy, tak tam máme, no tak jsou lidi, kteří se na to hodně ptali v komentářích, co je to vlastně IR a IR+, tak to rovnou můžeme vysvětlit takhle. My jsme využili toho, že Arvidsson je day to day, což znamená, že má nějaký drobný zranění, není to nic vážného, ale proto tam máme ten IR+ spot, který nám umožní, je to taková rezerva nebo listina zraněných hráčů, když to takhle řeknu. A to nám umožní schovat si tam toho hráče, aniž bychom ho museli vyhazovat do volných hráčů, takže ho máme pořád pohlídanýho, ale zároveň se nám tím otevře ještě jedno volné místečko vlastně na rostru a my si můžeme přidat někoho z volných hráčů. Takže jsme to prolustrovali a koukali jsme po různých hráčích, mě se třeba líbil Nazem Kadri nebo Johnny Gaudreau. Tady je Johnny Gaudreau. Jako někdo by hodil Johnnyho Gaudreaua. Dělej, dej tam ten waiver, ty magore. Erik Karlsson. Ty blázne. No a na koho dáme teda ten? No, tady je Johnny Gaudreau a Erik Karlsson, mi blázni. Tak to se koukneme. Tak to vyhoď tu Clara. To se koukneme. Kdo je vyhodil? Jo, takhle se Johnny Gaudreau. Erupting Dragons. Jonathan, dobře, potřeboval si podpořit obránu, to chápu. Ale kdo vyhodil Johnny? No, Dustin Brown, to jsou ty hity asi. Johnnyho Gaudreaua? Kdo vyhodil? No kámo, podle mě ho vyhodil někdo, když jsme řekli, že má jeden hit. To je možný. Ale my jsme... Tady, Patrick Hornquist, jasně, Hornquist hituje, Gaudreau, ne? No, jako je fakt, že... Koliká nešel na draftu Gaudreau? No šel vysoko, že jo. To se podíváme a potom tam na ně hnedka hodíme waiver. No to je jasný, že jo. Johnny Gaudreau, to je sedmý kolo. Jako to stejně nechceš vyhodit. To je vysoko, no. To je vysoko, jako hnedka si tam na něj dáme waiver, jednoznačně. A my bychom měli být i vysoko na waiveru. My máme třetí prioritu na waiveru. Ano. A kdo vyhodil? Harry Clowns? Ne. Ne. Erb. Ne. Harry Clowns vyhodil? Jedno. Ne. Asi. To no to je jedno. Tak se pojď dolů, tady to je vidět. Ještě klikni a tady to je vidět. Jsme trošku takový zmatený, ale protože... Tady, Harry Clowns ho vyhodil. Harry Clowns. Tak to znamená, že my když se na něj dáme waiver, tak jediný, kdo by si na něj mohl dát waiver a přeskočit nás, je Erupting Dragons. To je taky asi věc, kterou můžeme rovnou vysvětlit, když jsme u toho. Waiver pořadí je pořadí s jakou, je to pořadí priorit, s jakou se vám do týmu přiřadí chráněný volný hráč, když to takhle řekneme. Ano. Mluvíme tady o waiveru, to je právě listina těch chráněných hráčů, který sice si můžete vzít, ale nemůžete si je vzít do týmu i hned. Můžete si na ně tam nějaký období, my tam máme nastavený jeden den, který když uplyne, tak vám to vlastně toho hráče přiřadí do týmu. A dostane ho právě ten, kdo má největší ten waiver a podal si na něj tu žádost. Takže my když si dáme teďka waiver na Johnnyho Gaudreaua, což uděláme rovnou a dostaneme ten waiver, tak nás to potom ze třetí pozice hodí na 11. příčku, ano. A tím pádem se dostaneme dolů. No tak já vám musíme vzít teďka toho Gaudreaua. I Eriksona. Karlsna, myslíš? Karlsna. Ty jsi úplně hotový. Úplně unavený. Tady z toho. Je fakt, že teda už natáčíme 4 hodiny kvůli vám, což je jako fér říct, ale no Johnny Gaudreau. A na koho si dáme jakoby tu větší prioritku? No na Johnnyho Gaudreaua. Jo? Spíš na Karlsna. Jako Johnny udělá prostě body. A nebude v mínusu, tady ty věci, jakoby hity a bloky máme docela pokrytý, fajn.
A jako Anthony Duclair je, to je střelba vojsco, to je střelba od, jako to, to je typ prostě. Takže normálně místo něj tam bouchně Johnny, jako Johnny Goodrow je lepší než Anthony Duclair. To se asi nemusí. No to určitě. No, takže tam bych ho cvaknul. Víš, je o 52 hitů horší, ale šup s ním. Jasně, jdem ho tam dát. No a aspoň tak funguje waiver. Tak asi dáme plus. Jasně. Teď se na co zeptá... Tady vidíme, že jeho waiver date je 13. ledna, to znamená, že... Zítra. Víte, že dneska je 12. v době natáčení, my samozřejmě tady to video nepřidáme předtím, než uvidíme, jestli se nám přidal do týmu nebo ne, protože to samozřejmě bychom poradili někomu jinému, aby se ho vzal. Ale to nestihneme, no. Přesně tak, takže... Sedete si jako dolů za hráče, který ho musíte, protože na waiveru, tak musíte nějakýho vyhodit. A my jsme se vybrali Antonia Duclaira, protože toho jsem vzal jenom díky tomu, že právě Arvidsson byl zraněný, tak jsme ho doplnili jako v kádru. Máme takhle mínus. A dole potvrdíte, že... No kámo, ale Anthony Duclair trenduje. Trenduje, no. Ale Johnny Goodrow je Johnny Goodrow. A to je proto, že Johnnyho Goodrowa nikdo nevyhodíš. A berem Johnnyho. Podali jsme si waiver. You have successfully created a waiver claim. To znamená, že jsme si právě podali waiver na Johnnyho Goodrowa, což znamená, že pokud Erupting Dragons nedá waiver, tak nám 13. ledna přijde do týmu Johnny Goodrow za Anthonyho Duclaira. Přesně tak. No a ještě si dáme waiver na toho Karlsona. A ještě si dáme waiver na Karlsona. A za koho, kámo? No, právě. Jako tu obranu máme docela slušnou. Poctivou. To bys musel za golmana, ale to se nevyplatí. To se nevyplatí, no. A nevím, no. Koho jsme draftovali na těch posledních místech? No, Edlera. Edlera, ale zase... Edler a Tony DeAngelo, no. Ale jako Tony DeAngelo asi horší než Karlsson. To asi ano. Karlsson šel v 9. kole. Buďme upřímní, jako. A my jsme v těch posledních kolech... A na druhé, víš co? No, to. My jsme draftovali... Arvidssona v posledním kole. Ale toho vyhodit nemůžeme, protože to bychom si nepomohli. To bychom museli vyhodit dva hráče. A potom jsme draftovali Adlera, no. A Chris Kreider, jako abych... Jako, hele, Erik Karlsson i blokuje. No, to je pravda. I blokuje, nemá hity. To je třeba říct. Pojďme ho porovnat. Dobře. Můžu říkat, compare my team, dát klidně. Když se naučím nový věci. A tady budeme mít, no, když tady máš Erik Karlsson, tak v minulý sezóně, kterou měl hrát 56 zápasů, tak měl 74 bloků, což je dost. A Alex Edler, a samozřejmě dělá i body, že jo? Jako, což hodně. Jako dělá hodně bodů. Tudíž my za něj dáme waiver na Alexe Edlera. Dělal bys to, jo? Udělal, no. Jako je to plus minus, tak jako, hodně jdou. Bavili jsme se o tom, že ano, mají stejnou jako prioritu, nebo ta kategorie hitů, nebo třeba gólu je stejná, ale daleko snadněji nahradíš hity, než góly. Protože góly, že jo, těch je samozřejmě daleko míň v NHL a většinu těch střelců mají lidi pokrytý ve svých týmech. Tudíž je daleko těžší, když je nemáš je nahradit. Naopak hity, tam ve volných hráčích jsou vždycky hráči, který hodně hitujou, nebo který i blokujou. A třeba to mají jako obě vyvážený. Tudíž bych to určitě udělal. Za Sašu Edlera. Tak ten se nás asi moc neuhřál. Neuhřál, no. Se kouknem na to porovnání, nám to opět nabídne. Vyloženě už nám to vytáhne jenom ty dva hráče. Jako je to risk oproti minulýmu roku, ale... Nevíme, že měli bychom si polepšit na bodech. O trošku. Na powerplay pointech. Na powerplay pointech docela výrazně. Střelit CCA. A jinak si pohoršíme na plus minus, na hitech a na blocích, no. Ale je to Karlsson a my věříme. Šáš se vyjádřili, že Erik Karlsson je konečně zdravý. Bero! Takže to je hráč, který ho tam nemůžeme nechat. A je to, dámy a pánové. Je to, no. A tímhletím zajímavým double waverem, kdybych to tak popsal, bych ukončil dnešní video. Tady je případně ještě... Můžeme tu prioritu, ale my prioritu necháme takhle. Prioritu necháme takhle, přesně tak. Tady si můžete upravit, jste viděli, jak jsem udělal edit waiver priority, tak tady vám to potom nabídne vlastně přehodit, že my bychom třeba chtěli víc Karlsona než toho Goodrowa a to znamená, že na tu vaši první prioritu se použije to vaše aktuální číslo na tom waiveru a co to znamená, že my kdybychom dostali toho Johnnyho Goodrowa, tak vlastně se sklesneme na tom waiveru úplně dolů, takže potom vlastně kdokoliv jiný, kdo si dá waiver na toho Karlsona, tak
ho dostane spíš než my. Ano, to je důležité ještě poznamenat jako poslední věc, že ve chvíli, kdy my ten waiver vyhrajeme, toho Johnnyho Goodrowa, tak nám se ten waiver změní na 11 automaticky. A všichni jako ostatní se posunou. Což znamená, že třeba Erupting Dragons, ten zůstane, ale dřeváci budou 10, že jo, nebo jenom 11. No je, tak to máme všechno. Chtěli jsme vám říct, proč jsme vzali Duclaira, že mu věříme, protože bude hrát co? První brázdu. Ale už je tam Johnny Goodrow, který samozřejmě je daleko lákavější pro to vzít, a tohle byly první změny v naší Icing Fantasy lize. Docela vydatný nakonec. Ryan Pulock, odmítli jsme dvě nabídky na jeho výměnu, počkáme se ještě, jak bude hrát, ale samozřejmě čemu se nebrání, posílejte nabídky dál. A asi ne na Pulocka teďka. Obzvlášť pokud nám vyjde ten Carlson. Tak si myslím, že Pulock asi budeme cenit o to víc, protože... Jo, souhlasím. Ty hity budou daleko víc jako ceněný u nás v týmu. Souhlasím. Na druhou stranu chceme pod vás vlastně okomentovat, jestli toto video k něčemu bylo, jestli vás samozřejmě zajímalo, jestli vlastně takovýhle styl videí od nás budete vyžadovat, aby se dělali klasický updaty a návrhy tradeů. A zároveň nám dejte vědět, jak se vyvíjí vaše ligy, protože jsme viděli v komentářích, že těch lig se založilo několik. Nám to dělá hroznou radost. Randall Lig. Že mnoho fanoušků se založilo vlastní ligy a hlavně se naplnili dalšíma fanouškama, což je prostě super, že jsme založili takovouhle komunitu a máme z toho fakt jako nelíčenou radost. Tak jak se vám dařilo v draftech, jestli jste spokojený, a jak to vlastně teďka vypadá, to už bude mít za sebou nějaký první dny zápasů, takže jestli se vedete dobře a no hashtag GoFantasy. To je celá Icing Liga, kámo. Hashtag Icing Liga, hashtag GoFantasy.